Obsah lichoběžníku. Obsah lichoběžníku se počítá podle vzorce. Ten vzorec vypadá takhle. A plus C v závorce krát V lomeno dvěma. Ale vy musíte vědět, kde ta písmenka najdeme v tom obrazci. Takže, co to vlastně je lichoběžník? Lichoběžník je geometrický útvar, který má dvě rovnoběžné základny. Jsou to tady ty dvě uh, strany, ta A, B a C, D, které jsou rovnoběžné. Já ho můžu různě nakopit, já bych ho tam klidně mohla nakreslit takhle. Ale pořád základny jsou ty dvě rovnoběžky. Jo? Tak. Popisuje se proti směru hodinových ručiček, takže když je to lichoběžník ABCD, tak tohle je strana A, tohle je strana B, tohle je strana C, tohle je strana D. Tím pádem už víme, kde máme to Ačko a Cčko. Do toho obsahu se vždycky dosazují ty dvě rovnoběžky, ty rovnoběžné strany. A potřebujeme ještě najít tu výšku. Výška je vždycky vzdálenosti dvou rovnoběžek od sebe. Jo? Kreslí se to do těch náčrtků většinou takhle z toho vrcholu D, spustí se kolmice, když je to kolmé, tak je to přímo ta výška, ale může být kdekoliv nakreslená, takhle uprostřed nebo z C, je to vzdálenosti dvou rovnoběžek. Tak, no a teď já už tam zadám jenom čísla, aby jsme si to zkusili vypočítat, takže jedna ta základna bude 12 cm, druhou tu základnu si zadáme třeba 7 cm, teď ty ramena, rameno B, to je kratší, tak tady dáme třeba 4,5 cm, D dáme 5 cm a výška bude mít 4 cm. Tak, Teď máte spočítat obsah, jo? Takže vezmu vzorec, dosadím do toho vzorce. Říkali jsme, že tam sčítáme ty dvě rovnoběžné strany, takže 12 plus 7, pak to musíme vynásobit tou výškou, to je 4, a dělíme vždycky dvojkou. Máte dvě možnosti, jak to spočítat. Buď půjdete mechanicky podle předností, takže nejdřív spočítáme čitatele v tom zlomku, přednost má závorka, 12 plus 7 je. 19, 19 x 4, to máme 40, 36, 76, dole zůstávají poloviny a teď to musím teda vydělit, 76 děleno dvěma. Kdo to neumí, klidně si to tady takhle napíše, kdo nevidí půlku, do sedmičky dvojka 3 krát, 3 2 je 6, zbyde mi 1 a do 16 dvojka 8 krát hotovo, takže obsah je 38 cm čtverečních. Nebo, protože je to zlomek, a my si chceme usnadnit tu práci, tak můžeme krátit. Když se na to podíváte, tak tady ta dvojka a čtyřka jdou zkrátit. Zkrátím je, vydělím obě čísla dvěma. Vydělím dvěma je jedna, a čtyři dělím dvěma je dva. A pak teda počítám mechanicky. 12 plus 7, 19. 19 krát 2 je 38. A dole už jsou jedniny, takže já už vlastně ten zlomek nemám. Už to můžu napsat jako celé číslo 38 cm čtverečních. To jde v případě, že jsou ty čísla soudělná. Kdyby byla nesoudělná, kdybych tady měla třeba trojku, tak to tam nepokrátím a bude to muset takhle mechanicky vydělit. Tak a ještě pozor na jednu věc. Když bych vám ten lichoběžník nakreslila takhle, jak to mám tady, v tom druhém případě. A vyznačila vám pravý úhel tady a zadala vám velikosti. Já vám řeknu, že tohle je 4 cm. Tady dolů si dáme třeba 8,5 cm, nahoru si dáme třeba 5,5 cm a tady dáme 5 cm. A chci po vás taky obsah. Jo? Tohle je pravouhlí lichoběžník, on tady má pravý úhel. Ten vzoreček na ten obsah je pořád stejný, pořád používám tady ten vzorec nahoře. To znamená, jdu dvě rovnoběžné strany. Očividně rovnoběžky jsou zase tady ty. 8,5 plus 5,5. A teď to mám vynásobit výškou. Ta výška tady není zakreslená, tady nikde vevnitř. Ale ona vlastně tím, jak je to pravý úhel, tak ta výška je zároveň ta strana D, to rameno D, které tady je. Takže sem dosazuju čtyřku. Místo té výšky dosazujete vždycky tu kolmice, která tam je. Jo? Lomeno dvěma. Tak, já si to tady rovnou už uh, usnadním, takže zase to pokrátím. Tady mi zůstane 8,5 a 5,5 to je 14 a 14 x 2 28, takže obsah toho pravouhlého je 28 cm čtverečních.